Nazdar nerdi, jsou tady další bubliny. Dneska se podíváme na druhý díl Doktora Strange, který tady vydala krev. A je to vlastně dokončení toho příběhu, který začal v Cestě podivných od Jasona Aarona. Tady v téhleté knížce. Takže pokud jste Cestu podivných nečetli, tak od tohoto ruce pryč. A naopak, pokud teďka se vyrazíte do knihkupectví pořídit něco s Doktorem Strangem, tak berte tyhle ty dva buky naraz, protože to je jeden příběh, který tady začne a tady se uzavře. S tím, že pokud jste ještě nečetli Cestu podivných, tak možná byste si tohle video mohli vypnout, protože tady můžete narazit na nějaký spoiler nebo něco, co by vám mohlo pokazit zážitek ze čtení. Právě to, že ten příběh je rozdělený takhle do dvou buků a je dlouhej na nějakých těch 10 sešitů, tak mu to paradoxně podráží nohy, protože on je vystavěný podle takové té klasické superhrdinské struktury. Jo? Tady se nám představí Aaronovo pojetí Doktora Strange, to, jak funguje vlastně magie. Objeví se tady nový záporák, objeví se tady nový vedlejší postavy. Jo? Čtenář vlastně neustále objevuje ten jeho svět. A dojde k první velké bitce, kde Doktor Strange jako dostane na zadek. Tady to vlastně začíná tím, že Doktor Strange padá na dno. A teď následuje ta druhá část toho příběhu, kdy se potřebuje vlastně sezbírat síly, vrátit se a znovu se střetnout s tím záporákem. Což už je mnohem nudnější část, protože všechno to zajímavé se vlastně dělo tady. Jo, tady se nám prostě představoval ten svět, tady nám Strange ukazoval všechny ty, teda Aaron nám ukazoval všechny ty super věci. Problém toho druhého dílu je, že jak ta jednička byla nabitá nápady, tak tenhle nepřináší až tak nic novýho. Jo, jako všechno to už jede v těch zaběhlých kolejích a Strange akorát pátrá po nějakých magických artefaktech, aby si získal mocný zbraně a vyrazil na toho Empiricula a pak je tam finální fight a pak je konec. Jo? Je to fakt takové z hlediska supráckého žánru strašně tuctový a jak Aaron tady vlastně chrlil těmi nápady, tak té dvojce už je skoro nemá. On si tam občas jako napíše takovou hezkou mini povídečku, kdy magie umírá, tak vám tam ukazuje různý uživatele magie a co se s nima stane a to jsou místy jako takový jako zábavní záblesky. Je od nějaká dvoustránková povídka o dvou turistech, kteří našli kouzelnou lampu a vládli si domorodce. Nebo vám tam povídá o klukovi, který si povídal s příčerou pod postelí a pak co se stalo, když ta magie umřela. Tak to mě na tom bavilo, ale pro toho Strange už tady takový ty novinky nějak jako nejsou. Kromě toho, že zjistíte, co se mu skrývá ve sklepě. A samotný závěrečný boj mě dost zklamal, protože ten Empiricul, když nastoupil na scénu v prvním díle, tak působil strašně nabušeně, působil strašně silně, působil to fakt jako hrozivě děsivý padouch. A tady, když s tím ten Strange bojuje v tom závěru, tak mi naopak přišel jako hrozný Bčko, který vlastně nic moc neumí a nevím, přišlo mi to, že s jeho sílou hýbal Aaron tak, jak to zrovna potřeboval pro příběh a to není úplně dobře. Sice ho tady trošku víc poličťuje, dává mu motivaci, ale taky není úplně propracovaná a není tak uvěřitelná, jak by mohla jako být. No. Takže druhý Strange po stránce scénáře spíš zklamal, jak to bylo ze začátku hrozně slušně rozjetý a jak jsem čekal, že to bude ještě víc divný a že tady budou velkolepý magický souboje, tak to spadá do takové jako nějakosti. Jo, je to furt fajn čtení, Aaron je zkušený scénarista, umí psát, umí jako vystavit dobrý příběh, ale není to úplně jako ono. Co je naopak stejně super jako v jedničce, tak je to kresba Krise Bachala, která je taková hrozně specifická, jo. Dovedu si představit, že ji spousta z vás bude nesnášet, mně se hodně líbí. Je taková neučesená, taková surovější. Bachalo vám rozhodně nejde naproti v tom, že by kreslil prostě perfektní, dokonalý superhrdiny, jako třeba Jim Lee, ale naopak vám na ten obrázek prostě hodí Doktora Strange, klony, do toho nějaký chapadla, větve a vy se v tom musíte zorientovat, musíte se prostě u toho čtení zastavovat, zkoumat ty obrázky. Často tomu nepomáhají barvičky, které bývají jako často na jedno brdo. Třeba když kreslil Wolverina a X-meny, tak tam jsem s tou jeho kresbou měl hodně problém a úplně jako k takové akční týmovce, jakým byly X-meni, mě moc neseděla, ale u toho Strange mi přijde fakt fajn, jo, protože to je komiks o tom, že děláte magii, kouzlíte, vyvoláváte chaos, takže úplně není žádoucí efekt, abyste se podívali na obrázek a jako hnedka se dokonale zorientovali. To byly poslední dny magie Doktora Strange, že by Aaron nějak extra zvedl laťku a že by mě s ním úplně jako vyrazil dech, to se říct nedá. Spíš jak to slušně začalo, tak to spadlo do takového jako typického superhrdinského průměru a z toho Empiriculu se dalo podle mě jako vyrazit mnohem víc. No.
Pokud jste Doktora Strange už četli, tak dejte vědět, jestli vám víc sedla ta jednička, která byla úvodní, představovala ty postavy a celý ten svět, nebo naopak, jestli jste si užili tu akčnější dvojku, kde zoufalí mágové vymýšlí, jak toho Empirikula porazit. Koukněte nějaký další komiksový videa, já se budu těšit zase příště a mějte se fanfárově.